Já mám s tebou dva dneska nebo zítra radši, jo. To je hrozný jako. Furt se natírá, jo. Začneme prohlídku od zhora, začneme tímto přístrojem, když se s tím točí, tak je to kormidlo, kormidlo máme dole pod lodí samozřejmě, ale tady tímto se to kormidlo ovládá. Když se vyjde dál, tak se jezdí jeden navigační důstojník a jeden námořník. Podle toho přístroju kurz teda držíme podle dvou strojovny. To je kompas cvičení a tady toto je gyrokompas. Vás to zajímá, co to je? To nějaké lajky úplné. Je to vlastně jako jak čáme vědecká náměrníky. Tady se podívej. Bohužel počasí teda opravdu dneska je špatný. Už je ten byl včera vyšel. Skoro není vidět ani Kristus na druhé straně řeky. Tady jsou v polici připravený vlajky, přístroje a podobně. Informace získávaná je diskrétní, to znamená, že získáváme ji v nejlepším případě 1,5 hodiny, ve špatných případech až za 4 hodiny v rovníkových oblastech. Satelity se pohybují po orbitách, to jsou většině rajonů. Tady v té místnosti. Tady je ta spojnice, kde začíná vlastně Lisabonský přístav, to je pevnost. A tady na tom ostrůvku ten zelený. Jo, ano. No a tady jsme neustále někdo topí. Většinou to bývají jachtaři. Řekl bych, že ze 60% to bývají jachtaři. Takoví ti, co mají tu jachtu jednou za 14 dní. A to je jenom jako pomocné.